Я вот уже пришла. Бронда гляда вместо меня. Пойдем право! První míč vyhraj! Vyhraj! Podívej, my máme prostě vole. Dobře, Borla! Rafa, pomož si toho, Rafa. Ona neudrží na zádech a z jedničky zpátky. Jednice, ty vole, jednoduše, ty vole. Dobře, Borla! Dobře, Borla! Sám! Samík. A jo, ono se ne, taj seme. Tahej, ještě taj. Záda. Dáme! Dáme, ale čej jsou! Dáme, to dřív! Výborně, vraceli! Jo, skvěle, tady si jaši! Pamele, to dřív, tak on tam měl prostor, já jsem taky viděl, aby šel, jo, ale já vím, pak... tak už tak to musím vyčíhnout tu chvíli a dám to. V té chvíli, když už tam viděl, že tak už měl dávat, no. Nebo prostě vědět, že tam si nějaký překřížení, ale to je docela vynetý. Dávaj bacha, ani. Výborně, pojď se rozběhat. Pojď si zahraješ. Beri čau. Ahoj, čau. Ahoj. Křižuj! Dobře. Jaši, opatrně, Jaši, jo? To je 18. To je jedno. Hraju jednoduše nahoru, ať hraju. Ne? No, je. Balony ne, tady byly 4 asi. Ta slabina odešla, teďka jen každý podbal. Andrej!
Stanu Darina. Bari ho dám teda supera. Ten hubí půjde na svoje. A 4-4, no. No, hubí ne, hubí. Vení. Ty vole! Co ti je? Na hlavu, nedokážu. A to byla dobrá šance. To mohl trefit. Pojď, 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 pojď. Beni, ty pojď na levo. Já mám jít na levo, jo. Na to mám přeblíž, to skoro mě. Třeba takhle to bylo. No. Kdo to bere? Jášo, super, super, ale pojďte hrát týmově. Dáde, ty musíš hodit. A ty chce mandě, ty jde ke mně. Pojď, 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 pojď. Hej, Blášo, nechtělej! Blášo, to budne. Ještě von dřve. Blášo, to budne. Pojďte to nalít. Pojďte znova, pojďte ještě, pojďte. Kde to bylo? Když ho vykecáš, ty vole. 19. 3-1, no. Pojďme! To hodí, vole. Jášo, na něj jako to. Já jsem viděl tu penaltu. Jo, vlastně byli jsem učinil. Taky kluci to kvitovali. Jo, já jsem slyšel Edu, ne? Ano, to je ono! Mezi mě! Dojď! To musím. Pojď ještě. Grafo, udrž balón. Já už tam nemůžu, to je offside. Pořád jdete do line, tam musíš jít do tahu. Ty krás. Ne, dobrý, ono to je. Nic. A tam to musíte. A veš, je to 10 metrů odlejně, když ho tam dá, tak to nestíhám. Co jsi se rozčilo, že ta penalta nebyla? To nebyla vůbec penalta, to je dobře. Co to bylo, on točil sám, jo? Nebo? Já jsem věděl, kouzl sám, ten centr chyb úplně čistě vodle sobě. On se ho nedal. A on jenom skočil. Nahoru, to nikdo neviděl, co to do toho jako, že to sejmul. Zána. Jo,
To je nová, ale on jde na půl kruhu, ale teď je spoluhráčov, jak to... Říkám, odsaď ti vypadalo, že on měl golový situaci a někdo ho zvedl se jim. Já jsem byl já, ale to nebylo faul, to byl čistý. Tak pojď, pojď! Takhle ten skus byl zezadu a já jsem projel tým maradným do toho bláhu. To se může brát, jak to nebude skusnout. To neměl bezpočnout. Kosák, kosák, dopředu, dopředu hrajte! Co ti má tady dělat, Flášo? Tam hrajeme! Má jak holky, holky, brambor. Ano. Máme. Na Šosáka, pojď. Šosáka, udrž balo. Kde by to nebylo viditelné? A to viděli bolo. Pojď! Pojď! Bravo! Ještě! Důrazně! Dobře, Šosáka. Pojď, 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 Konec, konec! Co to je, když to je v fotbalově? Tu kusy mohla volně musíme za vás! Nemohu vystavit. Běž ven, běž ven! Pojď na Plášovi, běžte! Pojď to na Plášu, pojď! Kriste, pojď se dbou. Dobrý, Krisi. Hej, otoč to! Plášo! Hej, Bundis! Hlavu mi. Když se mi jde, jde to do hlavy, ale... Pojď, pojď, pojď. Sám, kuku, kuku. Eri! Dobře, pary! Dobře, vodlá! Kupi, kupi! Sám. A ty výborně. Hej, Fulíš! Pomoj si! Pojď nahoru, pojď, dej to do prostoru. Tak chvilku, bratu. Jo!